Zdravím vás. Tak, jsme tu zas. Dneska máme techniku s Ivanem a bude na to dohlížet head coach Pepa. A na závěr si dáme nějakou fyzičku, protože tady není nikdy dost, takže jdeme na to. Tady je vidět, komu to patří. Jdeme na to. Jo, takže ideálně je teda zase zakleknout. Jo. Ale samozřejmě, tady můžeš pokračovat na zadu. Chytne zajče. Otočíš. Matouš teď bych řekl, že je vlastně takový kliše, ale řekl bych, že je v jedný z nejlepších forem, co kdy byl, protože se pořád jakoby strašně moc posouvá. Máme za sebou supercamp v Polsku teďko dva vlastně, skoro nebo tři týdny byl v Polsku, takže teď ještě pár sparingů v Čechách a v podstatě už budeme jenom ladit. A řekl bych, že na tom velice, velice dobře. I vzhledem k tomu, že Matouš s tím MMAčkem jakoby začínal pozdě, přišel z toho thaiboxu, tak prostě na něm je strašně vidět, jak se posouvá, jak se zlepšuje a každý ten trénink prostě jde dopředu a dopředu. A samozřejmě ta jeho hlava, no, on je prostě rozhodný šampion a jde si za tím, co chce, takže to je prostě strašně znát u každého sportovce. A už zále. Já si myslím, že lepší bude Matouš a určitě v tom, že půjde víc pro vítězství, že to prostě bude chtít víc. Věřím, že bude, jsem přesvědčen, že na tom bude líp kondičně. A poslední dobu prostě se mi strašně líbí, jak je tvrdý v těch fightech a i při tréninku. Což samozřejmě Honza Široký je taky rváč, takže jakoby čekám od toho, že to bude hodně takový jakoby tvrdý fight, ale já si myslím, že Matouš jako v takovém tom, že bude mít větší ten drive a tu chuť, ten hlad potom to prostě ukončit a odejít s rukou nahoře. Moje oblíbený, 5 minut, co nejvíc kalorii tady udělat. Máme 3 kola, jdem dál tak. Nový rekord. Kamera má na mě dobrý vliv. 125. Druhý kolo. Oh.
Výkon si myslím, že byl naprosto v pořádku na tréninku, kor na tom airbiku, a zasloužím si odměnu. Takže já jsem velký milovník jídla, proto si jdu pro pořádný steak takhle v té dietě. A tady můj kamarád Draho mi dá to nejlepší maso, který můžete sehnat. Takže steakárna, jdeme tam. To je dobrota. Tohle je dobrý, to bych sem taky dal. Je to tady. Děkuji, Draho. Bude to dobré? Co máme dobrého? Co máme dobrého? Tyjo, svíčkovou grilovanou zeleninu. Parádní návod, ale já vím, že ty to stejně nepokazíš. Ty to jsem prostě dobrý kuchař. Jo, přesně tak. Díky. Díky. Na to. Tak, něco dobrýho mám, dokonce i pro manželku, tady se bude vařit a jdeme domů. Pojďme se na to podívat, co mi tady Draho připravil. Je to skvělý, protože tam máte všechno, co budete potřebovat, hlavně návod. A maso, zelenina, nějaký doplňky. Podívejte se na to krásný maso, to je nádhera. Dáme trošku oleje, pomažeme. Jdeme na to, protože tohle, to bude lahoda. Hezky z prudka. Takže jsme v dietě, zelenínka k tomu. Maso jsme udělali na minutku z každé strany. Teď ho necháme hezky odpočívat, ať se hezky zatáhne. A teď to nejoblíbenější moje. To je to, když rozříznete, jak se to vlastně udělalo, jak se vám to povedlo. No jo, krásně, medium rare si myslím, že se mi to hezky povedlo a můžeme jít nandavat. A jak je vidět, i dieta může být fajn, tak já jdu na to. Hejte se taky chutnat, jestli máte něco dobrýho.